Vemte to kolem pařezu, ať vás je pěkně vidět, kolem pařezu. Takový soustředění do dalek, vyčítro na mě. Kiko, pojď mi to. Vyvejte! Příště tady můžeme postavit aj pipí, ne? Jo! Já už nemůžu. To by se divil, kdyby stali tady ráno, tady stalo týpí. Ale mě ten oheň nevím, nebude vzýchali. Rozstíká se zub? Jo, rozpustí. Ty pečky tam. Mě taky. Někdo slyšil právě. Mě taky. Okně. Vy zabíjela.